Ahoj, dneska jedeme za významnou osobou české informační scény, záměrně říkám informační, protože to je člověk, který bojuje proti dezinformacím a tvrdí, že bychom se více měli věnovat těm serióznějším médiím a veřejnoprávním médiím, jako je třeba Česká televize nebo Český rozhlas. On sám je velice známou postavou webu aktuálně.cz. Dnešním hostem bude Radek Bartoníček. Pane Bartoníčku, já teda nedělám obvykle úvody, ale vás teda tady vítám, protože vy jste takovej v tuhle chvíli vlastně hrdina trošku. Protože vy sem přicházíte ke mně do auta, jste, jak se tomu říká, druhé názorové bubliny. Ano, ano, já když jsem viděl, že jste tady měla pana Reichla a poměrně jste ho šetřila, tak jsem si říkal, já zkusím prostě oslovit i tady tu skupinu lidí, řekněme, jiného názorového spektra, ke které počítám do určité míry jako i vás, podle toho, že jste přece jenom pana Reichla šetřila, a zkusím oslovit jak vás, tak tu, řekněme, ty vaše příznivce a ukázat jim trošku i to, že ta novinařina je opravdu poctivé řemeslo a že by měli sledovat náš web aktuálně, veřejnoprávní média a další. Ano. Protože když jsem byl na demonstraci, na kterou byste chtěla jít, toho třetího, a vy jste pak šla na tu pozdější, 28., tak jsem si říkal, to je hrozné, kolik lidí nesleduje seriózní média. Ano. Já je zkusím oslovit a děkuji za pozvání. Ano, tak já teda musím uvést na pravou míru, že já i sleduju seriózní, jak tomu říkáte vy, seriózní média. I když teda někdy mě to trošku bolí. Jasně, když vás občas podezírám, jestli nesledujete i Sputnik a další. Jo, ne, tak to je právě, to je zajímavý, nesleduju. Dobře. Ač tam se mnou dělali jednou rozhovor, bylo to možná proto, že se právě zaobírám jako těma otázkama té druhé strany, držím se s tou jakoby vaší proti. Oni hledají ty příznivce trošičku. Tak, jsem myslela, že jsem nějaký příznivec vyloženě Ruska, ne, já určitě nejsem příznivec Ruska, ale to vy víte, vy umíte totiž číst i mezi těmi řádky, jo, a děkuju, nestačí vám teda pouhá nějaká věta, abyste začal člověka hnedka házet do nějakého pytle, teda předpokládám. Já možná ještě i do toho, omlouvám se, já skáču, že já bych rád i ukázal těm vašim příznivcům a i svým způsobem, jakoby řekněme třeba mým příznivcům, že dva lidé z různého spektra můžou spolu komunikovat a že novinář má oslovovat různé skupiny veřejnosti. Ano. A nepademe se a nehádáme určitě, se. A určitě. Pokusíme se ten rozhovor. Ale nešetřete mě, prostě milujeme oba dva svobodnou novinařinu, věřím tomu. Jasně. A já si myslím, že my máme, se na cokoliv. Že my máme hodně takovou společnou zálibu, skoro bych řekla zlozvyk, prostě jakoby podívat se té druhé straně do hlavy. Trošku. Jak trošku, oni přemýšlí. Určitě, jo, určitě, já si myslím, že tohle určitě, máme určitě, stejný. K tomu se věřím, že jakoby dostaneme. Takže já se zeptám, vy říkáte, že jsem pana Reichla šetřila. Co třeba vám chybělo v té otázce? Co vy úplně jste, jako už jste říkal, ta se musí zeptat aspoň? No tak to, co mě zajímá skoro nejvíc, je to, jaký on má vlastně plán, jakým způsobem on chce, řekněme, se dostat v úvozovkách k moci. Mm-hmm. Jo? Toto by mě jakoby hodně zajímalo, protože mám pocit, že o tom on mluví málo. Mm-hmm. Mám pocit, že poměrně málo mluví i kolem ještě covidu, ale nechme covid teďka stranou. No a potom samozřejmě to téma Ruska, Ukrajiny do určité míry, kdy on má svým způsobem, ano, názory, které určitě v Moskvě slyší rádi. To bych se ho ptal, kde by vzal ty argumenty, proč je přesvědčený například, že vojenská pomoc Ukrajině není dobrá, nebo další záležitosti. On měl i jako do určité míry zajímavou jakoby minulost, takže těch věcí, na které by se šlo ptát, je jakoby celá řada. Ale vy jste měla prostě možnost se ptát na cokoliv, něco jste využila, něco ne, je to vaše práce. Tak. Pokračujeme, protože máme toho fakt hodně, určitě, a mě, jak určitě, mluvíte, tak určitě, mě napadají další určitě, a další já budu věci. Nejstručnější. My jsme se vlastně nejvíc tam řekla, chytli na Twitteru, třeba u té demonstrace, u té druhé, co byla, na který už jsem se teda účastnila, ano, i já. A litovala jste, že jste nebyla na té první, musíme říct, ano, protivládní, a nejenom protivládní, ale i demonstrace, kdy na pódium zaznívala spousta věcí, která svým způsobem byla prostě proruská. A pardon, ještě doplním, musím to říct ještě, že ty řada věcí tam zaznívala, pojďme do ulic, jo, nečekejme na svobodné volby. A já mám pocit, jako člověk, který má nesmírně rád tuto zemi, že ten, kdo jí má rád, měl by dodržovat pravidla,
volby a další samozřejmě věci. Samozřejmě demonstrací se to nevyřeší a vláda určitě nepodá demisi, protože uvidí 100 000 lidí. Můžeme se přijít, jestli jich tam 100 000 bylo, jasné, nebo ne. A... Tak jo, prosím... mimochodem, musím to říct, pan Reichl totiž, i další mývají ve zvyku říkat 100 000 nebo víc než 120 000 a podobně. Ale fakta mluví o tom, že pokud tam bylo 70 000 a je otázka, jestli bylo, tak to bylo tak maximum. Takže on si občas tu pravdu jakoby pootočí nebo tam s těma kamerama. To znamená, pražský primátor vypl kamery, ale nejsou žádné důkazy, že by pražský primátor něco takového udělal. Ale on to bere jako fakta. Jasný. Ale nechci vás tlačit jakoby ale můžeme se bavit o čemkoliv, takže jo. Klidně mi to říkejte. Jasné, já si myslím taky, že ty kamery byly vypnutý a mohla to být náhoda. No moment, vy jste přesvědčená? Já si myslím, že byly vypnutý, ale mohla to být náhoda. Jako. Ale věřte tomu, že nebyl důvod, aby byla vypnutá nějaká kamera a tam to bylo vysvětleno, proč byla vypnutá. Asi by se tím nic extrémně nedokázalo. Nebyly vypnuty a opravdu nikdo nemá přece jako i minovin. Důležité je říct, já když jdu na nějakou demonstraci, ať je jakákoliv, tak se fakt držím faktů. Protože věřte tomu, a to je důležité říct, že když děláte novináře, musíte psát pravdu, musíte zjišťovat pravdu, musíte ctít prostě informace a pokud uděláte chybu nebo se spletete, věřte tomu, že v té redakci ty šéfové jsou naštvaní. Jo. To znamená, že my musíme jako splňovat spoustu přísných kritérií, etický kodex. A když se podívám na jiné třeba podivné weby, které se zděšením sledují, kolik lidí jakoby je čte, tak oni nemusí vůbec nic dodržovat. Oni ale můžou psát, co teda říkáte na ty informace, které od začátku, my jsme jednoznačně asi určitě se budeme... Naše názory se liší určitě na Ukrajinu, jo, kdy já prostě jsem samozřejmě pro pomoc komukoliv, já jsem pro pomoc i uprchlíkům ze Sýrie a jsem i pro to, aby skončila válka v Sýrii, ať to prostě shrneme. Určitě. Jak jsem odsuzuju bombardování Kyjeva a jak jsem psala, odsuzuju i bombardování Bělehradu. Mně se tohle to prostě příčí, jo, a opravdu jsem schopna, já samozřejmě to vypadá, že jakoby jsem proti, já nevím, Ukrajincům, to říkám hodně stručně, ale určitě to tak není, kdo mě zná, ví, že kdybych tady teď viděla sedět na zemi maminku prostě z Ukrajiny s dítětem, tak jí vemu do auta, vemu možná i domů, jo, prostě. Jo, to si prostě, na vás cením. Ale to samozřejmě teďka říkám. Dobré to občas napsat i na ten Twitter, aby jo, jako ale víte co, i lidé, kteří úplně... mají pocit, že jste příliš na straně Ruska, aby viděli, ne, ale já to je ženská, tam píšu, která je ale oni to tamhle nechtějí vidět. Tam jsou lidi, kteří si chtějí kopnout. Tam jsou lidi, kteří prostě chtějí si zanadávat a chtějí jako někomu jako psychicky ubližovat. No, shodujeme se v tom, že i já, jako jsem často nešťastný z té úrovně té debaty na Twitteru, na sociálních sítích, z obou stran, ale i tímhle, co teďka je, chci ukázat, prosím vás, místo, abyste si vyměňovali názory na Twitteru, nebo vyměňte si, ale zkuste se potkat, zkuste spolu mluvit, že my, když jsme si telefonovali potom, tak jsem zjistil, že vlastně vy jste dělala i jakoby novinařinu, psala jste různé články a najednou jsem zjistil, no, to není zas taková jako babizňa v uvozovkách, která jakoby dělá radost v Kremlu. Jasně. Když to přeženu trošku. Je to opravdu, ale není ani třeba jako dlouze hledat, opravdu stačí se mnou bavit, anebo mi i stačí napsat, když je na mě hodně někdo naštvaný, napíše mi. Já tam teďka vedu dokonce na Twitteru několik diskuzí ve zprávách, které já je nechci zveřejňovat, ale ty lidi jsem prakticky po 4 zprávách uargumentovala. Jo? A oni prostě neví, jak dál. Ale ať se vrátíme... Tak zkuste uargumentovat mě, ale víte, co vám řeknu? Že nevěnujte tomu tolik času. Já myslím, že není dobré věnovat tolik času sociálním sítím. A já mám pocit, že vy věnujete jakoby hodně. Člověka to i psychicky si myslím ničím. Moje žena například, ta vůbec nechodí na sociální sítě. A věřte tomu, že ona je jako šťastný člověk. Věřím. I můj muž není tolik jako já. Přesně. No, aby jsme nezapomněli, tu nítě, a pak ztrácím tu nítě, jo? Tak my jsme se bavili na začátku teďka o tom Rusku, o té seriózní novinařině. A to je ono, přesně, ano, samozřejmě, všichni vidíme agresi Ruska. Jasně, já třeba vidím i, že tomu samozřejmě, ano, něco tomu předcházelo, tam nějaký boje jsou už, ono se říká 8 let, já myslím, že určitě 10 let už to tam trvá. Jo, tak... Nezapomeňme, takže, anexe Krymu 2014. Jasně, jo, ale ta se potom přestala řešit. Jo, co se týká referenda, tak teďka i OSN nakonec prohlásila Rada bezpečnosti, že snad to referendum se nedá napadnout. Teď nevím, ať se zase dobře. Nedostáváme. Víte, co? Já totiž nechci jako využít určité převahy nad váma, protože přece jenom i z povahy práci sleduju mnohem víc a média. A musel bych třeba říct, že valné shromáždění OSN hlasovalo, ano. A zrovna včera ale hlasovalo. Rusko mělo právo veta. Ale drtivá většina zemí
podpořila rezolucí, že ta anexe je nezákonná. Mm-hmm. Na stranu Ruska se přidali asi 3 nebo 4 země a zbytek některé země se zdrželi, ale drtivá většina, mám pocit, že 130, hlasovalo, že prostě ta anexe teďka těch území 4 na východě je nezákonná. Mm-hmm. Jo, takže já mám radost, ano, z toho, že to mezinárodní společenství přes všechny problémy, kdy se ukazuje, že OSN je do určité míry bezzubá, že ukázala, kde je právo, kde není. A kdybych chtěl teďka kolem toho Ruska, myslíte si, že v tom Rusku někdo nezávisle, svobodně může říct, jak OSN hlasovalo, nebo cokoliv jiného. Podívejme se, jaká je tam šílená nesvoboda. Podívejme se na to, kolik lidí tam bylo zatčeno, donuceno odejít, zavražděno. Je to přece příšerná země a proto se nezlobte. Proto já jsem strašně překvapený, kolik v naší zemi pořád je lidí, kteří mají pocit, že kdyby se zajelo za Putinem, tak on by je přivítal a řekl, no jasně, dám vám lepší ceny plynu, lepší ceny ropy, vůbec nic za to nechci. Rozumíte, toto mě hrozně překvapuje. Ale to je otázka. Jak je možné, že v naší společnosti, která zažila od roku 68 příšernou prostě normalizaci, kdy jsme tady měli ruská, sovětská vojska, že přesto jako určitá, jakoby určité pochopení pro to Rusko pořád existuje. A teď jenom řeknu, proto Putinovo Rusko, že věřím tomu, že je tam řada lidí, i když už si nemyslím, že tak moc, kteří jakoby by toužili po svobodě, chtěli by svobodná média, chtěli by spolupracovat se Západem. Hmm. Mlčím. Ne, já jsem chtěla ještě k těm seriózním médiím, že vy říkáte právě, tohle to je právě ta věc, ty seriózní média, který my, ač třeba nechceme, považujeme nebo musíme považovat za seriózní, jako je třeba Česká televize, určitě, veřejnoprávní určitě. Média a podobně. Což je hrozně důležité. Ale když ty média potom začnou lhát taky, a vy tu lež evidentně vidíte, tak potom i přesto, že se vám zdá ten útok Ruska na Ukrajinu odporný, začnete pochybovat. Protože si říkáte, aha, tak tady se prostě jako děje něco divného, proč lže i ta Česká televize. A pojďme si říct úplně ty základy. Ano, já už jsem to pak přestal tolik sledovat. Protože já bych se vás ale musel zeptat, určitě Česká televize občas nějakou chybu udělá. Tak jako každý z nás udělá někdy chybu. Ale v drtivé většině si myslím, že to veřejnoprávní zpravodajství je kvalitní, důvěryhodné. Ale teďka se jenom řekněte, jestli vy máte, v čem podle vás ta televize lhala. Tak pojďme, je těch věcí plno a já vám řeknu, kdy jsem to přestala sledovat. Začalo to tím tankem na začátku války, který projížděl přes, myslím, že teď nevím, jestli ve kterém městě ruským, tak to se omlouvám, že přesně nevím, ukrajinským. A že to byl ruský tank, který tam narážel a přijel to auto s tím důchodcem, jestli si vzpomínáte. Ono se ukázalo, že to byl tank vlastně řízený Ukrajincem, který s tím moc neuměl, prostě jak se narychlo bránili. Neznám tento příklad, takže je to možné, a ale na české televizi prostě tam proběhlo na ČT. Podívám se na to a tam prostě proběhla informace o tom, že to je tank ruský. Potom Hadí ostrov, klasika, že jo, prostě. Ano. 13 pohraničníků tam zemřelo, protože je tam prostě postříleli. Všichni jsou živí. Jasně, jak si tohle vysvětlete? Víte co, zareaguju vám na to tak, musel bych se podívat na ty detaily, ten Hadí ostrov si samozřejmě pamatuju, ale důležité je i to, jakým způsobem ta televize informovala. Pokud informovala, že Ukrajina něco sdělila a není to ještě ověřeno z důvěryhodných zdrojů, nebo tak, potom je to v pořádku. Jo? Rozumíte, protože někdy média převezmou nějakou informaci, která je v nějaké fázi a pak se třeba ukáže, že byla jinak, ale to není chyba těch médií. Ano. Rozumíte? To se dá takhle samozřejmě potom vymluvit. Přesně, proto chci říct, že pak bychom, nechci to vymluvit, jo? A určitě znovu říkám, určitě i Česká televize. Ano, bylo to tak podáno, že to řekl ukrajinský přesně, prezident. Věřím ano, tomu, že opravdu ta televize a dokonce do dneška máme často, že i když něco uvedou Ukrajinci, tak často se u toho uvede, nebylo možné ověřit z důvěryhodných jakoby zdrojů, což ukazuje, že ty média opravdu chtějí podat tu informaci co nejpřesněji. A fakt by bylo super. Já respektuji to, že různí lidé mají různé názory, to je v pořádku. Ale kdyby i ta scéna, řekněme, alternativní, jak se nazývá, nebo někdo ji nazývá extremistickou, někdo vlasteneckou s velkýma úvozovkama, jo, protože vlastenec je podle mě něco jiného, kdyby i ta si řekla, zhodněme se aspoň na tom, že budeme sledovat veřejnoprávní média, nebo třeba i další média, třeba i aktuálně jakoby CZ, protože oni opravdu možná někdy udělají chybu, ale většinou fakt se snaží v drtivé většině popisovat tu jakoby realitu. Ale já když jsem mluvil s těma lidma na těch demonstracích, třeba na těch jakoby těch extremistických na Václaváku, tak to byla úplně až jakoby nechuť, až nenávist k těm normálním médiím, jo? No, ono to je těžký, já vám pak budu pokračovat dál. Nebo já ještě vám řeknu, občas mluvím s lidma, i třeba s mojí mamkou, která je starší a dostává různé řetězové maily. A to když čtete, jo? Jo, ona naštěstí sleduje jako i Českou televizi a tak všechno. Tak to dostala e-maily o mě, kde za mě udělali mluvčí pirátů. Jo, akorát nepochopili jméno, napsali Jolanka mluvčí pirátů. Jo, jo. Ale jenom vám chci říct, že představte si, kolik lidí věří třeba řetězovým mailům, které jsou tak často totálně nesmyslné a oni jim lidé věří. A já si říkám,
proč, jako já bych chtěl pochopit, co se v hlavě člověka jako stane, že mu přijde nějaký mail od někoho a on prostě tomu věří, nebo no, to, dobře, tak dejte se dál. Pokud říkáte, tak u těch starších lidí je to asi tak, že oni si ty informace neumí dohledat a samozřejmě, určitě. Jak říkám, některé věci v těch veřejnoprávních a jak vy říkáte, seriózních médiích potom v člověku zbuzují pochybnosti a proto oni se snaží ty informace hledat nějakým alternativním zdroji a těm důchodcům to chodí rovnou do toho mailu. Tak jasně. Oni už se potom neobtěžují s tím to někde, že jo, když určitě, to bylo tisíckrát přeposláno, tak to určitě, musí být určitě, pravda, určitě. Jasně, takhle to samozřejmě. No, ale jsou to voliči, kteří potom třeba volí strany, které šíří prostě nenávist, strach a jestli tomu, že jsem z toho jakoby smutný, protože prostě bych si přál, aby lidé věřili důvěryhodným médiím, musím to zopakovat. Říkáte šíří nenávist, tak já bych chtěla ještě doplnit tu jednu věc, poslední taková věc, kterou jsem ještě sledovala, bylo teda Vinařství Dvořáček, myslím, že se to jmenovalo, jak vyběhla fotka na české televizi, nevíte, na ČT24 a bylo to právě údajně právě rozbombardovaný město. Jako jo, to vím, to vím. Víte co? Víte tak to co? Je ano. Hodně takový jo, pozor, ale jo, to bylo určitě jako velká chyba české televize, jo. Oni vysvětlili, že tam prostě editor jakoby dal to. Samozřejmě je mně jasné, že pro ty lidi, co nevěří české televizi, to bylo jako důkaz toho, že česká televize, ale já jsem fakt přesvědčený na základě prostě dlouholetých zkušeností i z médií, že opravdu se to může stát. Přísahám, že se může stát, že dáte prostě omylem jinou fotku. Přísahám. Jasně, nemůžu to jakoby nijak dokázat, ale věřte tomu, že fakt to byla prostě může opravdu stát, jakoby náhoda. Může se to jo, stát, fakt to byla náhoda a oni se za to i omluvili, i to hnedka vysvětlili, jo, nezatajovali to. Proč ty chyby jakoby furt jenom nahrávají ty Ukrajině, když to vemete? Já nevím, že najednou se neví, jak vy se vlastně stavíte k tomu, co se na Ukrajině dělo právě těch 10 let v tom Donbasu, na tom východě, jak se tam vraždělo. Určitě jste o tom něco zjistila. Jasně, jasně, taky. Ale zase budeme každý mít určitě jiný pohled. Zatímco ta scéna. Jasně, tady. Jasně. No, můj pohled je takový, no. Že já jsem přesvědčený, že Ukrajina nepochybně. Celá řada Ukrajinců i tím, že jsem tam byl, chtěla jít demokratickou cestou. Chtěli demokratickou, svobodnou Ukrajinu, která bude prozápadní. Jo, o tom jsem prostě přesvědčený. Samozřejmě, že tam byla třeba část lidí, kteří třeba inklinovali ještě k Rusku z důvodu že jo, historických vazeb a dalších věcí. Ale jsem opravdu přesvědčený, že drtivá většina chtěla jít západní cestou, to znamená svobodnou cestou, nezávislosti, protože pro člověka, teď to vidíme třeba i v Iránu a v mnoha jiných zemích, je lákavé žít přece ve svobodě, protože touha člověka je být svobodný, jo? Říct, projevovat svobodně své názory. Ale to nikdo nepopírá. Ale popírá, podívejte se, co se děje v Rusku. No, víte co, já jenom chci říct, že věřím tomu, že mnoho těch Ukrajinců nikdy nechtělo užít jakoby k Rusku. A nepochybuju ani vteřinu, že snahou Ruska od prvního okamžiku bylo Ukrajinu likvidovat, komplikovat jí život. Rozumíte? Aby Ukrajina nešla západním směrem, ale šla východním. Protože přece v genech Ruska je, to vidíme, vždycky si ty země podrobit, jo? I to, co my jsme nazývali u nás osvobození po druhé světové válce. Řekněte mě, jaké to bylo osvobození, když oni si nás podmanili? Oni nenechali přece po roce 48 lidem svobodnou vůli. Teď si představte, kolik tady bylo sovětských poradců, jo? Kolik lidí bylo zavřených, týraných, kolik šíleného nespravedlnosti se stalo. To znamená, ze všech těchto důvodů si nemůžu myslet, že Ukrajina byla ta zlá a Rusko bylo to dobré, jo? Nevidím to černobíle, nepochybně, že Ukrajina udělala celou řadu. No ale takhle už to trochu vypadá. Tohle já samozřejmě s váma souhlasím, jasně byli jsme tady tak jako trošku tlačený tou nadvládou Ruska kolik let. Ne trošku. Hodně, věřte tomu, hodně. Tak já jsem to nezažila samozřejmě. Jasně, byli jsme fakt jako hodně a je škoda, že se prostě na to zapomíná, jo? Věřte tomu, že já si myslím, že téměř nic bychom nenašli dobrého. Co by nám přinesla spolupráce jako s Ruskem, nezapomeňte, i ekonomicky. Oni tu dodváželi rudu a další věci. Akorát jezdíme do dneška tím ruským metrem, že jo? Jako jasně, ruským metrem. Vidíte, ale dobře, je to váš pohled, ruským metrem. Samozřejmě, že za toho socialismu se i něco jakoby vybudovalo. Můžeme říct, ano, máme metro, někdo by ale mohl... Já se vám souhlasím, ale vybudovaly se věci, které fungují do dneška, jo? Jasně, to si taky jasně. Řekněme dobře, upřímně. Dobře, souhlasím,
tím, ale zároveň si myslím, že kdyby jsme šli svobodnou cestou, že bychom to metro udělali taky. A myslím si, že možná ještě lepší. Možná letos. Jo. Jako, ale jenom vysvětlím ten pohled, nevíme. Protože víte co, já si pamatuju i tehdy to informování. Majdan, jo, fašistická Ukrajina, ale většinou to říkali jako komunisté, jo, různí SPďáci a další. A nezlobte se, těmhle lidem fakt nemůžu jakoby v žádném případě jako věřit. Když se podíváme třeba na historii samozřejmě komunistické strany, naprosto příšerná, krvavá, zaplněná spoustou mrtvých, jak ve vlastních řadách, tak samozřejmě ublížili obrovskému množství lidí. SPD, to jejich historie, to je jedna z nejsmutnějších historií nějaké politické strany v naší zemi. Jo, takže nemůžete se divit, že já věřím tomu, že to dobro je na straně Ukrajiny a její snahy být normální svobodnou zemí, nezávislou na Rusku. Tohle já nepopírám. Já jenom říkám, že prostě Rusko je takovej samozvaný tam jakoby činitel dobra, který samozřejmě z toho teda vytěží kus té země, nebo chce z toho vytěžit kus té země. Ale prostě přichází tam s tím, že řeší ty masakry, které tam byly a byly tam. Myslíte si, že tam nebyly v Donbasu, že to neexistuje? Nemyslím si to. Myslím si, že to byla jenom snaha ruská zase ukázat Ukrajinu v nějakém špatném světle. A bylo to dlouhodobou snahou Ruska bylo vykreslit tu Ukrajinu jako někoho, kdo ubližuje jako jejím jakoby ruským lidem. Jo? Ale to fakt si... A teďka, když to vidíme, to se přece všechno krásně spojuje. Jo? Takže... Že oni kdyby přece je úplně příšerné, jak oni o zemi, o které tvrdili, že jí na ní záleží, jakým způsobem tu zemi likvidují. A vidíme i z řady jakoby nezávislých názorů, že i spousta Ukrajinců, kteří možná někdy měli nějaký sentiment k Rusku, tak prostě vystřízlivěli. Takže ty drastické dokumenty, které kolují všude možně po YouTube a dokonce se nějaký film, myslím, že i ta Voliň a film Donbas se dokonce vysílal na české televizi, jak to tam prostě bylo, tak to si myslíte, že to jsou fejky? Já jsem ten film jsem neviděl, ale zároveň vám řeknu, že když vy řeknete, jako kolují různé věci po internetu, to je neštěstí jakoby internetu, protože museli bychom si vzít jednu věc za druhou, že jo, co je zdrojem toho YouTubeka, kde bylo natočeno, jak bylo natočeno, rozumíte, protože to je neštěstí, je úžasné svoboda internetu, ale zároveň mínus je to, že si tam najdete jakoby cokoliv a já mám pocit, že opravdu často jsou tam spíš věci toho typu, které vykreslují jakoby Ukrajince v tomto případě, tehdy jindy zase někoho jiného, třeba když jsem šli uprchlíci z Afriky, tak zase je to vykreslovalo mnohdy v horším světle, než byla jakoby realita, jo, protože prostě pořád to zapadá do toho, vnáše třeba do naší země nebo na Ukrajinu neklid a zase vidíme, kolik ruské zpravodajské služby, o co se snažili jakoby v České republice. Jo, vidíme Vrbětice. Nechci vás jako takhle kamenovat nebo tlačit vás opět někde jakoby do kouta, ale jenom vysvětluju, proč mám tenhle pohled a proč bych si přál, aby příznivci, řekněme vaši, aby aspoň trošku jako víc nad tím přemýšleli, protože ještě důležitá věc. Oni totiž, když mají pocit, že třeba média jim lžou, tak oni jsou pak jako hrozně nešťastní a mají pocit, že ten svět se řídí někde jakoby špatně, ale oni by měli mít radost z toho. Je to úžasné, že jen ve svobodné, fantastické zemi. Máme nezávislá média, jo, máme možnost se rozvíjet. Každý jednotlivec samozřejmě záleží na sociálním postavení a tak dál, ale má možnost své sny si naplnit. To znamená, lidi, radujte se z toho, že žijete v této zemi, že žijete ve svobodě a každé ráno děkujte Bohu, že nejste prostě v Rusku. A opravdu, pokud se někomu stýská po Rusku, tak ať si to tam fakt jede zkusit. Já bych teda teďka přemýšlel, jestli mám to teďka stopnout a mám najít článek, který myslím si, že vyšel i na Aktuálně.cz, bylo to i na Seznamu, na Novinkách. Dobře, v roce 2015 jsou tam zprávy o těch bojích na Ukrajině, na východě Ukrajiny, kdy používají Ukrajinci nějaký zakázaný zbraně. Kazetová munice. To víte co? Se nerozumím, museli bychom si to vytáhnout. Určitě nepochybuju, že v těch bojích Ukrajina použila některé způsoby, které, řekněme, bychom nazvali nelegální. Hmm. Ale uvědomme si to. Ale to už se brání Rusku, jakoby podle vás. Takže to jakoby... Víte co? Jenom jako chci poukázat na ten začátek. Jak to všechno začalo? Hmm. Prostě najednou východ Ukrajiny, objevili se tam nějací zelení mužičci, tak jako na Krymu, jo, a Rusko začalo tvrdit, že chce jakoby osvobodit, nebo že jde jakoby pomáhat určité části ruských občanů, ale bylo přece jasné zase, že to byla jenom snaha, na začátku všeho byla snaha Ruska
začít té Ukrajině už divovat kousek území a začít prostě ten režim tamní ničit. Rozumíte, že prostě Rusko nemělo žádnou snahu pomoci Ukrajině k lepší budoucnosti, ale naopak jí tu budoucnost komplikovat, aby ty lidé si mysleli, že Rusko je ten zachránce. Mm. Jako věřte tomu, nechci teďka tomu, že jsem novinář, jenom vysvětluju. Ale já tomu věřím, já nejsem falinka ruská, jo. Já se jenom taky snažím prostě přijít na tyhle ty věci, který prostě tvrdí vám lidi, prostě, který přijedou z Ukrajiny, že to takhle bylo. Mám známý, který prostě bojoval taky na Donbasu už někdy před 20 lety. Tak jasně, můžeme si říct, ano, už tenkrát tam byly boje, protože už od té doby se Rusko snaží dlouhodobě prostě bojovat o tu část země. To si samozřejmě já chápu, já mě jsou jasný dopředu ty argumenty. Jo, prostě. Potom máme ten Krym. Proč teda se ten Krym neřešil ten roku 2014? No. Tam byla samozřejmě trošku chyba v tom, že to mezinárodní společenství ten Krym jako mnohé neuznalo, to připojení k Rusku, ale zároveň nebyla síla, která by ty Rusy s tama dostala. Uh-huh. Jo, protože Ukrajina v té době nebyla silná vojenský, uh-huh. Ona teprve budovala jakoby svou armádu, to znamená, neměla sílu ten Krym získat, takže nakonec došlo k jakémusi status quo, jo, na určitě té roky. Mm-hmm. Ale nikdy mezinárodní společenství nikdy neuznalo, jo, tu anexi Krymu. Jo, ale pojďme radši dál, aby jsme se nebavili jenom o Rusku, ano. Jo, jenom vám prostě chci říct, snažím se pochopit všechny názory, komunikuji s každým, nechci nikoho odsuzovat, ale jenom říkám těm lidem, řekněme z druhé strany, prosím, opravdu víc přemýšlejte nad celou historií, historií Ruska. Proto si říkám, proč už tady nemáme nějakou ulici, když tady máme náměstí Borise Němcova, proč nemáme někde před americkou ambasádou prostě ulice obětí Bělehradu, jo, bombardování Bělehradu. No, teďka jste skočila na další téma. No, tak říkáte, pojďme, aby jsme... Dobře, já si to trochu pamatuju, ale já to respektuju. Téma. Víte co, na Bělehradu se nezhodneme v tom, protože já respektuju to, že na to skutečně můžou být jakoby různé názory, je to v pořádku. Někdo bude říkat, prostě byl to způsob, jak zasáhnout do krvavé války na Balkánu a nebylo jiné řešení. Někdo bude říkat, ne, prostě byl to zločin, měla by být nějaká ulice někde jakoby pojmenovaná. Beru to tak, že naše země postupovala demokraticky jako součást NATO a demokraticky... No, ale stejně krvavá válka tohle. Právě probíhá už 10 let právě jako na tom Donbasu, že? Nemyslím si to prostě. Nemyslím, takto, pokud tam válka probíhá, rozhodně to neprobíhá tak, že by tam Ukrajinci, určitě to hlavní není to, že by Ukrajinci něco jakoby vyvolávali, ale že Rusko se snaží prostě destabilizovat Ukrajinu, jo. A znovu říkám, jen se podívejme v současnosti, jo. Přece vidíte, třeba často na těch demonstracích zní, ano. A mám pocit, že i vy jste toho příznivec, když s tím Ruskem jednejme, jo, ano. On by chtěl mír, ale přece vidíme, že Rusko žádnou snahu o mír nemá. A že jediná šance asi patrně bude, až bude vojensky prohrávat a nebude mít cílu, tak teprve potom přistoupí k nějakým jednáním. Jo? Jinak prostě k těm jednáním nepřistoupí a je opravdu hrozně naivní si myslet, že když se přestane teďka bojovat, teď kdyby se přestali Ukrajině dávat zbraně, že by to dobře dopadlo. Představte si, že by Rusko obsadilo poměrně velkou, možná hodně velkou část Ukrajiny. Přece to nemůžeme jakoby dopustit, už jenom tím, že jsme lidé, kteří přece podporují svobodu, jo, a podporují nezávislost zemí, nemůžeme dopustit, aby cizí země obsadila jinou zemi. A teď si ještě představte, jak si Rusko na těch územích, které dobilo, jo, jak si počínalo. Příšerné masové hroby, týrání, zabíjení lidí, jak se ukazuje, prostě naprosto bestiální. To znamená, nemůžu mít pochopení pro Rusko. To se taky už u některých tady těch záležitostí ukázalo, že z části taky někde byla vina Ukrajina. Že museli bychom zase říct jako konkrétní věci. Museli bychom to no. Ale zase jenom chci říct, je možné, že se třeba ukáže, že v nějakých jednotlivcích se Ukrajina dopustila něčeho, řekněme třeba, co je proti válečnému právu možná, ale můžeme to vzít jako, rozumíte, jako jednotlivost, že pak se objeví třeba nějaké a budeme říkat, vidíte, dokazuje to, že ta Ukrajina je také hrozná. Protože přece to běsnění toho Ruska je nekonečně větší, než případně některá pochybení jako Ukrajiny. Já myslím, že my si vůbec nedovedeme představit, jako co bychom prožívali my, kdyby jsme prostě žili tady, měli jsme tady své děti a teďka by na nás útočila Rusko. Představte si to, že byste se teďka děsila a teď by letěly rakety, co vaše děti, jestli to nezasáhlo. Pod jakým šíleným tlakem ta Ukrajina jako je, jo. A přesto Putin má možnost to všechno zastavit. Má možnost zavelet a říct, vojáci, jo, ruské armády,
nařizují vám, vraťte se zpátky domů do Moskvy. Má možnost to udělat v jakoukoliv vteřinu. V jakoukoliv vteřinu to může udělat. On to neudělal. Omlouvám se, ale neudělal to. A je mi to hrozně líto, protože bych byl nejšťastnější, kdyby byl mír, Jižinkote, ale ne mír za cenu toho, že někdo znásilní prostě oběť, v tomto případě Ukrajinu. A já ještě se zeptám, proč my vlastně, proč podle vás my se to tak jako angažujeme tady, jakože Evropa, prostě jo. Stavíme se a vlastně se necháváme ohrožovat tím, že by prostě se mohlo stát, nedej bože, že by ta válka došla až sem. A proč jsme se třeba takhle, já jsem tam nedávno psala na Twitteru zrovna, jestli jste si všimli, protože jsem se ptala kamarádky, která je válečná zpravodajka, jak to vypadá teďka v Sýrii a tam jako ta válka vůbec není u konce. Tam je to trošku zmražený, jasně. Ale tam se pořád. Dobře, ale když jsme šli k Sýrii, tak půjdeme někde jinde. Ale víte co, na to já jsem vám i dokonce jednou na tom Twitteru odpovídal, když vy jste něco, jo, vy jste tam tehdy totiž dala ten tweet, nevím, jestli tam zůstal, kolem toho, jako proč vlastně, to bylo v tom duchu, proč my vlastně Češi jakoby pomáháme, a já jsem vám tam napsal tehdy, jo, paní Jordanko, jo, no. Já jsem vám tam napsal, představte si, kdyby Britové v druhé světové válce řekli, pane Hitlere, samozřejmě, obsaďte celou Evropu, jo? Obsaďte ji, udělejte si, co chcete. Pokud nám slíbíte, že nenapadnete nás, všechno je v pohodě. Jak by to dopadlo? To by byla přece katastrofa. A on by ten Hitler potom napadl i tu Velkou Británii. To znamená, že já jsem přesvědčený, absolutně přesvědčený, že je úžasné, že naše země, evropské další země, pomáhají Ukrajině, protože pak by se mohlo stát, že ten agresor Rusko by skutečně šel dál. On by se nezastavil na Ukrajině. Myslíte si, že má zájem jako určitě. Opravdu třeba o Slovensku, zase, o Čechy? Takhle, určitě by v první fázi šel do pobaltských jakoby zemí, tak jako přece už i v minulosti. Protože přece vidíme i teďka na té ruské veřejnosti. Ruská veřejnost a určitě ne Putin se vůbec nesmířili s tím, jo, vůbec se nesmířili s tím, aby Rusko nechalo na pokoji ostatní země. Nenechalo je na pokoji. Přitom pro Rusko by bylo, Západ určitě by rád obchodoval, jakoby, jo, s Ruskem, chtěl by, aby tam byl mír, nechtěl by s nima válčit, jo. To znamená, že v první fázi by obsadil tyhle země a určitě je velká otázka, jestli by nešel dál, ano, třeba na Slovensko, nebo do České republiky, jistě ne za rok, za dva, za pět, ale ve chvíli, kdyby přece viděl, že mu ustupují ostatní, že je silný, že se ho každý bojí, tak přece by šel dál a dál, rozumíte? Proto je důležité, že pomáháme a že dáváme najevo, že se nevzdáváme. Opravdu, představte si, že pokud se to podaří, tak Rusko se vrátí zpátky do své země a mezinárodní společenství věří, že na mnoho let, jakoby přestanou choutky, na další země a bylo by fakt úžasné, kdyby v Rusku byla demokracie. Musím říct, že tady v tom nesouhlasím. Já si nemyslím, že by mělo Rusko choutky na další země, že by mělo určitě. Zájem o Slovensko, o pobaltský země, určitě. Nebo dokonce určitě. O nás. To si myslím, určitě. Že je určitě. Nesmysl. Ne, moment, víte, co vám řeknu, jo. Ale přece můžeme vidět na příkladech Ruska do různých dalších okolních zemí, jak říkají, to je naše enkláva, my tam musíme chránit, posuňme hranice. To přece všechno ukazuje, že opravdu Rusko se nikdy nesmířilo s tím, že zůstane ve svých hranicích, řekněme, v posledních letech a má pořád tu snahu jakoby obnovovat Sovětský svaz. A jak si vysvětlujete, že došlo k té eskalaci vlastně toho, nebo že vůbec teda to Rusko napadlo teda Ukrajinu až teď v únoru letošního roku? Proč to neudělalo dřív, když mělo ty choutky, jak říkáte, už desetiletí? A proč to zrovna tak koresponduje s těmi, já nechci říkat, že vyprovokoval někdo někoho. Samozřejmě, nikdo neútočí na ruský území, jo, to je pravda prostě, takže to je opravdu vypadá jako psychopaticky, schizofrenicky, že vy nám chcete něco dělat, ale proč to vyeskalovalo ve chvíli, kdy zrovna prostě přicházely z Ameriky tyhle ty zprávy, kdy prostě už to bylo, že Rusko chce napadnout a opravdu úplně jakoby, já to tak musím říct, jakoby vyprovokovávalo se to a proč to bylo až v tuhle chvíli, kdy je teda prezident Biden, proč to nebylo za Trumpa? Já si myslím, že Trump je opravdu jediný americký prezident, v jehož období nebyla žádná válka. On nevznikla, nezačala a ani nepodporoval, naopak stahoval vojáky. Proč tohle nemohlo udržet Biden? Proč zrovna to takhle jako v tuhle chvíli? Víte co, na to vám řeknu. Jasně, ta otázka jakoby je zajímavá, ale když budeme hledat tu odpověď, tak to budou jakoby jenom různorodé domněnky. Já
já si osobně myslím, že Rusko se chystalo dlouhodobě se chystalo napadnout Ukrajinu a shodou různých okolností jí napadlo až teďka. Jo, to znamená, to jsou náhody. Jako já nevím, jasně, vy když mě řeknete, že to není náhoda a já řeknu, že to je náhoda, nikdo nebudeme vědět, rozumíte, jako, jaká byla realita. Vím, že, nevím proč, ale vím, že se tohle začalo objevovat a vím, že i vy jste do určité míry příznivec jakoby Trumpa. Trumpa určitě. Jo, ne, takže začalo se nabízet jako tahle otázka, kdyby to bylo za Trumpa, nebo dokonce teďka, že jo, maďarský premiér, že jo, Orbán řekl, že by jako, kdyby se těch jednání měl účastnit Trump s Putinem, že jo, že by měli jednat o té Ukrajině, ale podle mě to jsou fakt jako nesmysly. Podle mého názoru, zase museli bychom dlouze mluvit o Trumpovi, prostě jeho nekonečné množství lží, neuznal svobodné volby, což je přece naprosto příšerné a všechno. To znamená, že nemůžu se, jo. Počkejte, jenom, že se nemůžu jakoby zastávat Trumpa a pokud jde ještě o to Rusko a o Ukrajinu a o Ameriku, tak já mám pocit, že opravdu ten svobodný svět, včetně České republiky, netoužil víc po ničem jiném, než kdyby Putin řekl, nedám rozkaz zaútočit na Ukrajinu. Mám pocit, že ta snaha, ta snaha byla obrovská a i tolik proklínané občas telefony Macrona jako Putinovi ukazují, že on skutečně měl zájem. A proč jsou to proklínané? Já třeba u mě Macron hrozně stoupl v mých očích. Jo? Pro mě to byl taky, když to řeknu, takovej prostě si vaší bubliny. Rozumím. Neměla jsem ho ráda a za tohle já se ho strašně cením. Rozumím. Víte co, já vám říkám proklínané v úvozovkách, protože vím, že řada lidí jako mu to vyčítala. Já si osobně myslím, že je dobře, že volal jakoby Putinovi, byť je to skutečně na debatu, ale hlavně chci říct to, že například Macron i v rozhovoru pro Hospodářské noviny s kolegou Ondřejem Houskou řekl, že skutečně se snažil Putina zastavit a rozhodně, jakoby ta vina je na Putinovi, že ta válka začala. Rozumíte? To znamená, že i vámi oblíbený, teďka když to takhle řeknu, Macron, který mu telefonoval, měl snahu to jakoby zastavit. To znamená, tak to opět má jsme u toho. No jasně, jasně, ale vidíte, zase když Putin, máte ale přesto Putin. No. Když máte nějaký blázna, který chce skočit z nuseláku, tak na ní přesně nezačnete řvát ze zadu, zabiju tě, hajzle jeden, tohle. Samozřejmě skočí, vy musíte s tím člověkem vyjednávat. A já si třeba jsem byla vždycky přesvědčená, že prostě v Rusku prostě jsou magoři a jsou teda ve vedení státu taky, samozřejmě být konkrétní, ale právě proto bych s nima teda vyjednávala, proč s nima teda nikdo těch 10 let se opravdu... Ale přece snaha komunikovat s Ruskem jako byla vždycky. A představte si, která byla hrozně víte málo, co, ne, že by se víte někdo co, dokonce si myslím, že opravdu, vemte si třeba německou kancléřku Merkelovou, jo, jakou měla snahu, ale jak se Putin za to odvděčil? Jako jak se Česká republika nechávala tady spoustu agentů, takzvaných jako diplomatů, agentů a další věci a snažila se navázat kulturní spolupráci a další, ale Rusko jak se za to odvděčilo? Oni se neodvděčili tím, že by se otevřeli, že by dali možnost nezávislým médiím, jo? Že by nechali opozici, že v Rusku není fakticky žádná... Vždyť tam jsou média, když se dostávají ty věci ven. Počkejte, teďka jste mě... Já vás považuji a vím, že jste jako inteligentní holka nebo ženská, pardon. Jo, přece víme všichni, že v Rusku žádná svoboda médií neexistuje a že diktátor Putin tam nechal fungovat opravdu jenom média, která mu lezou jako do zadku. A jak si když to řeknu s prominutím takhle. Samozřejmě, a všechny, vemte si, kolik novinářů muselo opustit Ukrajinu. Kolik další novináři byli jakoby zavražděni. Podle mě opravdu jako respektují názory druhé strany. Já nevím, nikdo protože si, já už těm médiím nikdo... nemůžu vědět potom, co tam počkejte, vyvolo. Jestli odejdu z tohoto rozhovoru, Prostě s tím, že vás jsem aspoň trošičku nepřesvědčil maličko, tak budu jakoby zklamaný, protože opravdu svoboda médií v Rusku neexistuje. Ale o čem byste mě chtěl přesvědčit? O čem? Že Rusko je agresor? Ano, rozhodně. To mě nemusíte přesvědčovat. Ne, nejde o to, že je agresor, ale i to, že třeba, že nikdy nemělo Rusko snahu se domluvit s Ukrajinou, počkejte, ze západem. A to, že tam třeba není svoboda médií. O tom bych chtěla důkaz, že Rusko prostě nemělo snahu to řešit. To už vidíme z toho, jak to všechno jakoby dopadlo, že kdyby mělo snahu. Proč by západní země i Česká republika nestála
o prosperující svobodné Rusko. Představte si, kolik by tam se prodalo aut, jo? Kolik by se tam prodalo zboží. Představte si, ruská kultura přece v historii je zajímavá kultura. Jaká by mohla být kulturní výměna? A máte pocit, že Česká republika po tomhle všem by netoužila a jiné země? Toužily by přece i ty firmy. Ale když vidíme na druhé straně člověka, který nedechá svobodu médií, nenechá žít opozici, rozumíte? A další věci, tak nejde, není domluva. Tohle musíte přece cítit, že opravdu Rusko je země, s kterou se nedá prakticky jednat. To právě, to si nejsem, to je jediný, dobře, o čem bych chtěla dobře. Ještě přesvědčit, to je pak teda ještě já vás nechci zase tak přesvědčovat, já chci ukázat nějaké články, já si to ráda potom přečtu. Ne, já chci hlavně, aby jsme ukázali, že dva lidé můžou spolu diskutovat. Sice už je trošku hlučnější, dobře. Ale pořád se normálně bavíme. Dobře. Já jsem ještě chtěla říct, vy jste mluvil o těch svobodných médiích, že v Rusku je absolutní nesvoboda těch médií. Máte pocit, že v Čechách je svoboda médií? Úžasná. Fantastická, nádherná. Trvám na tom a poprosím vás, aby tohle v tom rozhovoru, až ho budete stříhat, zaznělo. Je úžasná, fantastická svoboda médií v České republice. Úžasná. A lidé, kteří nadávají třeba na média a mají pocit, jak žijeme v nesvobodné zemi, tak a jsou z toho nešťastní, tak jim říkám, nebuďte nešťastní, protože opravdu žijete ve svobodné zemi, dobře. Což je fantastické. A proč teda byly vypnuty ty proruské weby? A teď musím říct, a to je důkaz toho, že nejsem, protože já ani nevím, jak jsem. Já znám teda ten Sputnik, vím, že se hodně probírá. Jasně. A nevím, jak. Ano, třeba proti proud hajků se vypnul na chvilku nebo další. Už není vypnut, ale proč, na chvilku. Proč to je svoboda? Víte, co vám řeknu? Na tohle vám řeknu, že trvám na všem, co jsem řekl jakoby předtím, ale zároveň se hledá způsob, podívejte, hledá se způsob, jedním z velkých problémů dnešního moderní doby je to, že kdokoliv může šířit jakékoliv nesmysly, i z Ruska, s cílem destabilizovat situaci v České republice a může to dělat naprosto svobodně. A je otázka, jestli demokracie, taková úžasná demokracie, jaká je v naší zemi, se má proti tomu bránit nebo ne. A já beru to, že o tomhle je diskuze, rozumíte? Takže demokracie by se podle vás měla bránit i tím, že se teda vypnou některé dezinformační diskuzi, ano, je to na diskuzi, jakým způsobem to udělat, ale dodám, měl by o tom rozhodovat soud a v tomhle případě to bylo nešťastné v tom, mimo jiné, že to bylo jenom na základě určitého rozhodnutí, že od toho provozovatele prostě těch domén, který ty weby, ty adresy jakoby bloknul, říká se, že po určité spolupráci vlády. Ale teď se připravuje zákon, kde by to mělo být, aby to rozhodoval soud. A já za sebe říkám, že nemám na to jasný názor, ale vnímám to, že stojí za úvahu, jestli demokratická země se nemá bránit ve chvíli, kdy někdo jiný se jí snaží takhle likvidovat. Protože nezapomeňme na to, musím ještě říct, že zatímco dřív se útočilo samozřejmě tanky, letadly a dalším, dneska se hodně útočí s informacemi, rozumíte? Přesně, a proto je otázka, má naše demokracie být tak jakoby až tak otevřená, že nepřítel, který prostě bude nějakým způsobem se snažit tuto zemi podlomit a je i z důkazů, že Rusko se nepochybně o to snaží, jasně. Nebo Čína, jestli prostě se tomu jakoby nebrání. Ale snaží se i Evropská unie tady přeplácet různý články, platit si sponzorovaný články, ve kterých ani nevidíte, že jsou sponzorovaný, podsouvají různý videa, prostě dětem to vyskakuje různě. Ale museli bychom se zase bavit o čem, o konkrétních věcech, třeba co vám přijde, že Evropská unie. Víte co, ale já ještě jenom jsem chtěl říct, že kolem jakoby té svobody, jakoby svobody těch médií, že nemusí se třeba nakonec se dojde k tomu, že se nemusí jako soudy zakazovat nějaké weby, ale bylo by aspoň dobré, kdyby všechny weby museli dodržovat nějaké standardy. To znamená, když vy prostě máte třeba náš web aktuálně.cz, každý může najít, kdo v té redakci pracuje, jo? Každý může dokonce tomu redaktorovi zavolat nebo napsat mail. Pod každým článkem. Někdo podepsaný. No, ale to je? Nebo je tam značka a dá se zjistit, kdo to je? No ale počkejte, ale dá hnedka zjistíte, kdo to je ta redakce. A další věc, my tam máme dokonce napsané, pokud máte nějakou připomínku k článku, tak ji napište, rozumíte? To znamená, a my dodržujeme, a věřte tomu, že kdyby někdo udělal velkou chybu v nějaké redakci, tak vyletí. To znamená, že my na sebe si dáváme opravdu přísná kritéria.
ale je tady celá řada webů, která nedodržuje vůbec nic, jo. Dokonce si vemte, že my často, když děláme rozhovory, tak i ty politici, kteří jakoby jsou, řekněme, názorově podobně jak my, tak do nich šijeme, dáváme jim otázky na tělo. Ale já, když se dívám na ty různé weby, které dělají rozhovory, ty alternativní s těma lidma z té jejich scény, šmankote, oni jsou tak jako milí, tak jim podkuřují a tak jim jako to přece není žádná novinařina, jo? Věřte tomu, jo? Ale takhle přesně milí a podkuřovací, jak říkáte, jsou přesně právě na český televizi, na ČT24, ale Víte co? Ne, když si pustím Události tak a komentáře. My si to pustím... potom ještě s panem Bartoníčkem dopošleme všechno po tom rozhovoru a můžeme udělat druhý díl a souhlasím, tam to probereme. Souhlasím, ale víte, co vám řeknu, že když třeba sleduju Události komentáře, tak často někdy si říkám, a ten redaktor už možná do toho politika jde i moc, jo. To znamená, je to důkaz naší svobody, že řada politiků i vládních nechodí moc ráda ani do České televize, protože redaktoři dokáží být opravdu ptáce na tělo a je to hrozně dobře. Radujme se z toho, že tady máme takovou svobodu médií a že máme taková jako veřejnoprávní média, která samozřejmě se můžou dál zlepšovat. Měla jsem úplně jiný otázky, ale ještě přeskočím, nechybí vám trošku teďka politická satira? Určitě, nechybí, vzpomeňte se v roce 98 ano, až 2000, na tom zhodneme. Mě chybí celkově satira, což se ale trošku... Ale proč? Čím to je? Protože oni nedávají prostor, všiml jste se tomu? Nevíte co, to je zase úplně další téma. Myslím si, že hodně je to i tím, že ta společnost z různých důvodů prostě je prudérnější, řekněme, a lidé opravdu daleko víc zvažují, jestli si z něčeho jako dělat srandu nedělat, protože prostě, jo, to je známé, přece existuje, byl časopis Sorry, no. Asi si ho pamatujete, jste určitě mladší než já, možná nepamatujete, který si dělal srandu úplně ze všeho. A jeho v 90. letech, a jeho autoři říkají, dnes už by bylo nemožné, aby něco takového vycházelo. Nebo byla Česká soda, úžasný pořad, úžasný, fantastický. Na český televizi. Ano, a dneska už není. A proč? Protože podle mě to nesouvisí jako s českou televizí. To souvisí celkově s tou společností, která se jakoby posunula. Posunula se jako dopředu, jo. Já nevím. Že ve chvíli, kdy musíte stopnout nějaký satirický pořad, tak se posouváte přece dozadu, a ne dopředu. Jo, tak to. Určitě to není fakt, to nebylo na dlouhou zase jakoby debatu, ale určitě ta společnost se někde posunuje, ale já jsem prostě optimista, jo, ve smyslu toho, teďka občas zase ty lidé, zase se dostanu k panu Reichlovi a těm různým protestům. Oni říkají, tady hrozí válečný stav, tahle země je strašná, řítíme se do záhuby. A já na to řeknu, určitě máme řadu problémů, ale strašit lidi tím, jak tahle země je hrozná, jak nám hrozí válečný stav, to je přece nesmysl. Ale to je přece nesmysl. O válečném stavu straší právě i ty média. Určitě nestraší o nějakém vyhlášení válečného stavu. A když jsem se díval na tu demonstraci a byl jsem když na ní, na tom premiér. Václavském náměstí, ale to je rozdíl, když on řekne, že prostě musíme třeba pomáhat Ukrajině, anebo že jsme ve válečném stavu. A je rozdíl, když někdo straší lidi, běžte do ulic, musíme svrhnout tuto vládu, než vyhlásí válečný stav. Cítíte jakoby ten rozdíl, jak oni ty lidi byli vystrašení. Tak tohle jsem ale neslyšela, to vám jednoduše, to vám ukážu. Přece když se podíváte, když byla pozvánka na tu demonstraci ke konci září na Václavském náměstí, pan Vrábel, pan Havel, tak tam byly tyhle věty, jo. Musíme tu vládu svrhnout, musíme jít do ulic, musíme jít k Miloši Zemanovi, aby tuhle vládu odvolal, jo, aby tuhle vládu odvolal, protože ona, jak ta vláda vyhlásí válečný stav, už nebudeme moc jako nic udělat. To je fakt strašení lidí, věřte tomu, že a já mám pocit, že teda prostě hrozné strašení, lidi jsou zbytečně strašení a já bych i prostřednictvím vás řekl, lidi, fakt nebuďte tak vystrašení. Je řada problémů. I my novináři přece bojujeme za to, aby vláda pomáhala lidem. Pokud jsou nějaké problémy, poukazujeme na to. Ptáme se, jestli pomůže více velkým firmám, jak to bude se zastrapováním a tak dál a tak dál. Nepochybně jsou problémy, ale rozhodně není důvod takhle se jako třást, že žijeme v nějaké diktatuře nebo něco takového. Vy říkáte, ať se lidi tak nebojí, že teda nějakého vyhlášení válečného stavu. Určitě, vůbec, ať nežijí v takovém strachu. Ať se radují z toho, že žijeme v demokratické zemi. Ale jak se teda stavíte, nebo jak se tváříte na to, když pak pan premiér sám řekne, že jsme ve válce s Ruskem, když naše ministryně obrany řekne, že jsme ve válce s Ruskem, ale každý, kdo přece má trošku jako pět pohromadě,
ví, jak oni to myslí. A my jsme přece ve válce ve smyslu toho, že pomáháme Ukrajině a tím se nijak jakoby netajíme. My pomáháme Ukrajině proti agresorovi Rusku. A já jenom říkám, ale proč teda někdo řekne, že my jsme ve válce, teď to potom zní a vysílá, jak říká pan premiér, a vysílá signály do Ruska, že jsme ve válce. Tak to znepokojí i mě a já si myslím, vy sám říkáte, že vypadám, že mám pět po všech pět. Určitě, určitě, protože já bych si vás nedovolil vůbec urážet a nikoho neurážet. Jo, takže, no? Takže to znepokojí potom i mě tahle ta věc a nejenom mě, i jako, když řeknu třeba jako o spoustu lidí vysokoškolsky vzdělaných, jo, na vysokých postech, i ve vládě, jak vidíte, to taky znepokojuje. Tak proč takovýhle signály, proč tričko, proč naše, ukážeme, kolik je, 50 letá třeba no, paní Černochová. Myslím, že ještě nemá, jasně. Nemá. Aha. Tak to je jedno, ale prostě si udělá nemá. Si copánky a prostě dá tam jako fakáč si na tričko. Jasně. Víte co, rozumím tomu, proč že jsou to, na to různé, rozumím tomu, že jsou to na to, je provokace, že, jo, že jsou na to různé názory, no, no. Ale zároveň vnímám i to, že to je nějaký jakoby symbol. A teď je v pořádku, někdo s ním souhlasí, někdo s ním nesouhlasí, ale důležité považuji to, že myslím si, že řekněme, vaši příznivci, tahle strana nadužívá a zneužívá jakoby toho, že premiér řekl jakoby válečný stav. Ale protože on to říká neustále. Ne, moment. Nemyslím, že to říká neustále, ale hlavně chci říct, je přece úžasné, že jsme součástí Severoatlantické aliance. Rozumíte? Ano. To znamená, ale to řada zase lidí, řekněme, z vaší stránky spochybňuje, protože my můžeme cítit bezpečí už z toho důvodu, že jsme součástí této aliance. A jestliže jsme součástí, tak my musíme být aktivní a sami pomáhat jiným, protože potom máme jistotu, že oni pomůžou nám. A to je přece skvělé. Daleko víc bych říkal tuto větu, než si všímal, jaké tričko má ministryně obrany. Jasně, jo, jenom, nebo co říká. Kdyby to byla moje sousedka z ulice dole, tak řeknu, že už to je. Nebudu říkat co, jo, jestli, budu si jestli. Oni myslet, ale ta paní nás reprezentuje a já neřeknu, kdyby to bylo tak, že Putin by si taky vzal tričko Fakov Česká republika, takhle by se navzájem fotili, no. Je to sranda, no, já se tomu budu smát a budu dobře, to podporovat dobře, a taky si nějaký dobře, tričko udělám, ale je vážnější, ten člověk, ještě je to ministryně obrany. Dobře, jo, tak. Ale já vám na to řeknu, já určitě nejsem ten od toho, aby hájil politiky, protože já naopak se snažím jim dávat otázky na tělo, ale je horší to, že ministryně obrany má nějaké Fakov Putin, nebo je horší, co udělal Putin a Rusko, že nás zařadili na znepřátelené země, na seznam, a to ještě dřív, jako než jakoby začala válka. Je to horší to moment, že tady má spoustu agentů a měli tady spoustu agentů, kteří se snaží destabilizovat Českou republiku. Je v pořádku, že zaútočili s největší pravděpodobností s téměř jistotou na Vrbětice a tak dále. Rozumíte? To je přece mnohem a mnohem nebezpečnější než tričko, které má ministryně obrany. Ale to jsou všechno věci, které nejsou stoprocentní. To jsou všechno věci, jasně, které to můžeme vždycky říct, nejsou jasně. No, tak se musíme ale bavit na té úrovni toho, že to prostě není definitivně potvrzený, že to je možnost, že to takhle je. Ano, no. Ano, z největší pravděpodobností. Nebuďme zase jakoby Rusko, protože jestliže prostě zahynou různí lidé, kteří byli v Rusku nebo bývalí agenti KGB ruští a jsou otrávení, existuje x důkazů, existují prostě pasy, čísla, je zmapované na kamerách, kudy šli a Rusko přesto všechno řekne, ne, to je nesmysl, tak cítíme, že přece pokud zase máme pět pohromadě, tak vidíme, že prostě je naprosto jasné, že Rusko za těmi útoky toho a toho druhu třeba otrav jakoby stojí. Na kterou jsem vůbec nechtěla narážet. Ale respektuji to, že někdo může mít jiný pohled. Jak říkáte, zdokumentovaný pasy, pomalu tam, já vždycky říkám, tam najdete i chlupy z nosu toho člověka, jasně, že víte přesně DNA, že to jo, podivné, víte všechno, že to podivné. Vidíte kamery, vidíte všechno, ale z té druhé strany se furt jako jenom mlží. Tak já chápu, že je to válečný stav a pomáhá se Ukrajině, ale některé věci by se postupně už mohly odkrývat. A my prakticky vždycky se slyšíme, něco se stane někde, něco z počátku, teď už se to pomaličku začíná trošku víc odkrývat, ale se někdy něco stalo, byla tam nějaká přestřelka, potyčka, výbuch, něco tam bouchlo a nebyl záznam z kamer, nebylo nikde nic, jo. My jsme furt jenom četli písmenka a neviděli jsme jo, nic. Teď nevím, ale o čem přesně konkrétně mluvíte. O tom konfliktu rusko-ukrajinský, který teďka je od toho února. Jasně. Tak prostě ve spoustě těch věcí, co se děli, jak vždycky někdo psal, tady projeli prostě ruský tanky a zničili tohle a tohle, tak ty informace nebyly, bylo jich strašně málo. Já jsem si je samozřejmě uměla dohledat.
jo, jasně, chodilo jasně. mi to, skákalo mi to na Twitteru, ale v těch oficiálních médií ty informace moc nebyly a vlastně měli jsme jenom takový to, že i CNN přebírala nějakou informaci z Twitteru, že to někdo napsal na Twitter, to je jejich oficiální zdroj. Dobře, ne, ale musím vám na to odpovědět, v tom smyslu, zase museli bychom probírat ty jednotlivé věci, ale myslím si, že řada činů, zločinů a dalších věcí Ruska se zdokumentovává a nepochybnuju, že budou zdokumentovány. A nejenom Ukrajinci, ale i mezinárodním společenstvím. Jo? To znamená, že i v tomhle jsem přesvědčený, že budeme mít a často už máme jakoby podchycené věci. Problém je v tom, že ta alternativní scéna, vy můžete předložit skoro cokoliv, ale oni si stejně to vidíme, stejně řeknou, že se to nestalo. Jo? Zemře x lidí prostě v civilním baráku, ale ta alternativní scéna řekne, že se to nestalo. A to už vy už nemáte jak šanci. Říkám, ty seriózní média se sami zdiskreditovali bavili jsme se o jednom případu, kdy jakoby Česká televize tohle nezdiskreditovala. Já se opravdu myslím, že se média nezdiskreditovaly. Já opravdu bych si strašně přál, aby lidé i na vaší jakoby straně sledovali, dobře, ať se teda podívají na šílený Sputnik nebo na spoustu fakt strašných věcí, ale prosím, ať sledují i třeba náš, určitě dám za něho ruku do ohně, aktuálně CZ, Českou televizi, ale další, můžu Český rozhlas, Deník Gen, Seznam zprávy a tak dál, mohu vyjmenovat. Tak to jste mi odpověděl na další otázku, to bylo, já jsem se chtěla, který jsou pro vás všechny ty seriózní média, jste je vyjmenoval a rovnou se můžeme teda dostat dál. Nemáte pocit, to je dlouhý hrozně rozhovor, to už nikdo nebude poslouchat. Tak to rozdělíme na více části. Nemáte pocit, že teda ty média diskreditují potom její samotní redaktoři těmi svými, když to řeknu rovnou, ty jasně. výblitky na Twitteru jasně. a podobně, na sociálních sítích, ať už je Nora Friedrichová, která prostě absolutně se nedrží nějaký nezaujatosti, že jo, to jste se určitě taky všiml, vůbec lidi ze 168, pan Wollner, to ani nemluvím, s tím mám osobní zkušenost, o který jsem vám vyprávěla, to jednou taky udělám celý díl o panu Wollnerovi, a potom třeba pan Etzler v současnou chvíli, který opravdu napadá agresivně, ano, on už teď pro Českou televizi nedělá, ale víme všichni, že byl léta zpravodajem, jo. Já vám na to odpovím. To už jsme se dostali zase teda k jinému tématu. Trvám na tom, že média, seriózní média jsou důvěryhodná a doporučuji je sledovat. Pokud jde o vyjadřování redaktorů na sociálních sítích, myslím si, že v některých případech to jde za hranu. To znamená, že i řada redakcí už s tímhle pracuje, aby redaktoři, včetně mě samotného, a já si myslím, že si dávám pozor, abychom se vyjadřovali samozřejmě slušně, abychom pokud možno neprojevovali nějaké sympatie u nějakých věcí provládní, protivládní, protože bychom měli ke každému přistupovat stejně. A o to se snažím. To znamená, že shodnu se s váma v tom, že novináři by si měli hlídat, co říkají a co dělají na sociálních sítích. Nemluví o tom, že rozhodně někteří, pokud šíří něco, co vyvolává nějakou nenávist, nebo je to vulgární, že to není dobře. Jo, to se shodneme. Ano, to se shodujeme. Tak tím můžeme třeba A tím bychom mohli skončit. Jo, vidíte, že jako já doufám, že tohle je takový jakoby malej krůček pro nás a doufám, že velký krůček pro ty lidi právě na Twitteru a na sociálních sítích, a co se budeme povídat, ten Twitter je opravdu velká stoka. Mohli. Proto je lepší sledovat prostě ty weby těch různých médií a kupovat si noviny, být třeba Mladá fronta, že jo, a Lidové noviny patří Andreji Babišovi, takže pochopitelně musíme se na ně dívat trošku z tohoto pohledu. Mm-hmm. Jo? Ale vidíte, že já myslím, že nejpodstatnější je to, že se ukázalo, že dokážeme jakoby spolu mluvit. Ano. A i já, když vidím, že tam na vás lidi útočí, tak opravdu přimlouvám se za to a říkám, nelíbí se mně to, pokud se nelíbí, co vy píšete, vyjadřujte se slušně, argumentujte, opravdu nemá smysl vyvolávat nenávist prostě proti sobě. Jak si ještě vysvětlujete, že konkrétně ten Twitter je takhle plný prostě těchto nenávistí? Takhle asi hodně, samozřejmě strašně za to může jakoby ty anonymy, to znamená, že na Twitter vlastně může psát kdokoliv anonymně, což já bych v životě jakoby nedělal, že jsem tam pod Radkem Bartoníčkem. My jsme možná jedni z mála, kdo tam se jako pod svým vlastním jménem. Takže určitě to, že to je anonymní, tak to určitě, a pak asi i to,
to, že skutečně existují různé trolí farmy, které nějakým způsobem, byť zase si myslím, že jsou především na straně těch nedemokratických režimů, jo, které jakoby podněcují. A tak jak si myslíte, že tolik napadá jako mě, tyhle ty trolí? Ne, určitě, takhle, určitě nepochybně je tam i řada lidí z té strany, řekněme, která se považuje za pravdaláskařskou, když to takhle řeknu, aniž bych to fakt myslel jako nadávku, která taky často se nevyjadřuje slušně a rozhodně se mě to jakoby nelíbí. To znamená, že určitě ty vzájemné útoky, vulgární věci nejsou jenom věcí jakoby jednoho tábora, ale bohužel jsou prostě obecně tam fungují v řadě případů. Ale dívejme se na to i z lepší stránky, je tam i celá řada lidí slušných, která se snaží argumentovat, která přichází se zajímavýma informacema, která občas, dává spoustu dobrého. Občas se tam vyskytne taková výjimka, takový jako náznak něčeho, že by se dalo jasné komunikovat a normálně diskutovat. Tak já bych to teda tímhle uzavřela. Bavte se spolu a nehádejte se. Určitě. My možná uděláme ještě další díl. A já vám děkuju, že jste přišel. Tak jo, díky moc a přeju všechno dobré. Vám taky. Díky.